Dobrý den, dovolte mi přivítat v této krátké rozpravě nad filmem Zkouška umění jeho tvůrce Adélu Komrzí a Tomáše Bojara. Ahoj. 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 Ahoj, nazdar. Budeme si o filmu povídat protože je nově na platformě, kterou pravděpodobně právě sledujete, a sice na DaFilms. No a než se do toho hovoru pustíme, tak si teďka spolu pustíme trailer ke zmíněnému filmu. Jaký si myslíte, že je poslání umění v dnešní společnosti? Vyjadřovat svou povahu, co je komu po vás, jako jo. Bude svět lepší, když budete malovat? Tak co chcete, porn nebo agresivní porn? Ono jde jako taky o to, co tou tvorbou člověk vlastně na tom světě jakoby probouzí, nebo čemu vlastně přisazuje. Dovedete si představit, kde je ta tabuzóna pro vás? Se by mi někdo znásilnil. Tohle zase bude, Kateřino, o tom, jak je vychovali ty jejich mámy. Ale nejenom mámy, prosím, neříkej mámy, protože to hážeš na jednu konkrétní osobu a zase na tu ženskou. Nemají vychovat jenom mámy, mají vychovat všichni. Dokonce si to pamatuju, že si to říkal, že naše generace nemá problém, že to je ten problém. A mně přijde, že teďka... Potřebuju téma pro druhý den praktický zkoušky. The future is queer, crying on the dance floor. Projít křovím. No, jako je to vlastně není. Taky hezky. Projít křovím je taky dobře. Co to přes vás akce překročuje? Tak to musíte. Ty přijímačky jsou taková síla. Je to náročný, no, jako je. Tak, trailer jsme viděli, vy pravděpodobně také, no a je těžko říct, v jaké jste situaci, jestli jste už po sledování celého filmu, nebo naopak tento rozhovor vás na něj naláká. Počítejme tedy ale tu situaci komfortnější, a sice, že jsme po filmu, to znamená vy i my ten film známe, a můžeme si vlastně rozebrat způsob, jakým jste ho natáčeli, protože možná už jste si také všimli, že ten film způsobil celou řadu různých reakcí, právě ať už na této platformě nebo jinde. Každopádně ten film byl také velmi masivně oceněn. Teď nejčerstvěji jste získali cenu Českého lva za dokument, nebo tedy za film, který vlastně reprezentuje dokumentární filmy, ale zároveň máte tedy za sebou také ocenění z Karlových varů. A tam dokonce dvojí. Tak pojďme se odpíchnout od těch cen, a sice jestli jste čekali, že ten film tak zabuduje. No, na to je jednoduchá odpověď. Ne. Nečekali. To nikdy člověk nemůže čekat. Dobře, ale tak radost toho asi máte. Jako, jo. Dobře, tak myslel jsem si, že to bude trošku takový jako hutnější reflexe těch vašich ocenění. Dobře, ale pojďme tedy k tomu, jak vy jste se dali dva vlastně dohromady, protože tohle to je vaše teda první spolupráce. Tomáš měl také tedy v současném ročníku Českého lva další nominovaný film. To znamená, že oba jste tvůrci, kteří máte vlastní filmovou tvorbu, solovou, ale zároveň je vidět, že jste schopni i spolupráce. Tak jak to vzniklo? Odkud šel ten směr kam? No, to je už hrozně dávná historie. Já jsem vlastně byla oslovená přímo od AVU, respektive z někoho z televize a potom skrze AVU, že jsem měla natáčet nějaký dokument k výročí založení školy. 220 let AVU měla. A já jsem si s tím nevěděla moc rady. Jsem si říkala, tak televizní dokument, nevím, jestli se tím úplně jako chci v tuhle chvíli zabývat. Byla jsem vlastně v páťáku na FAMU, měla jsem rozdělaný absolventský film a ještě vlastně film o počátcích videoartu, takže toho bylo na mě hodně. A ve chvíli, kdy jsem to šla v podstatě odmítnout, tak jsem si uvědomila, že by přeci jenom existovala jedna cesta, která by mě zajímala, a to natočit přijímačky. Mm-hmm. A nějak jsem to vznesla a říkala jsem si, to
to je jasný, to bude okamžitě jako odmítnutý, to nemůže vlastně jako nikdo přijmout ještě v dnešní době. Tehdy se hodně vlastně ve společnost nebo instituce se hodně měly tendenci uzavírat a už bylo cítit, že jaký kvůli GDPR a dalším věcem moc prostě si nepouštěli lidi filmaři k tělu. Takže to byla jako hotová věc. No ale z nějakého důvodu se ta diskuze nad tím nápadem otevřela a v tu chvíli já jsem vlastně zavolala Tomášovi, jestli by do toho nechtěl se mnou jít, protože jsem věděla, že vlastně to bude probíhat v jednom týdnu, kde ty přijímačky jsou, že budeme natáčet ve více roštábech. Tomáš natáčel filmy, které zachovávaly jednotu místa a času a právě se tam natáčel ve více štábech. A 2.0 nebo mimořádná zpráva nebo víc takových filmů, takže jsem si říkala, že to nejenom kvůli tady tomu jako technickému know-how, ale i kvůli tomu, že mě zajímalo spolupráce s Tomem, tak jsem zavolala a Tomáš řekl, že takovej námět vlastně měl napsaný. A já se nemůžu nezeptat, co Tomáš na to. Tak Tomáš byl nadšený. No, já se na to ptám proto, protože ty jsi to zmínila, musí se točit ve více štábech, protože samozřejmě ty přijímačky probíhají na vícero ateliérů. Nakonec v tom filmu jsme viděli přijímačky do ateliéru, pokud si to dobře pamatuju, do 3. Jak probíhal vlastně ten výběr těch ateliérů, protože těch je spousta a to je taky jedno z témat, řekněme, diskuzních, až bych řekl výtek k tomu filmu, že vlastně výběrem těch ateliérů dost výrazně vlastně člověk ovlivňuje vyznění toho filmu, protože na ty ateliéry se hlásí různý typy lidí, studentů a tím pádem vlastně ten výsledek, film, který jste natočili a který jste pravděpodobně viděli, tím pádem dost výrazně může ovlivnit vůbec jako názor člověka neznalého prostředí na tu školu samotnou. Tak jak jste to vybírali? A z kolika ateliérů? 3 ateliéry z celkem 18, pokud se nemýlím. A no to má samozřejmě jako několik rovin. Jo. Ta první je, že ne ve všech ateliérech třeba vůbec té možnosti natáčení byly ty vedoucí, ty pedagogové otevření. Jo. Tak to je první rovina. Tím se to velmi jednoduše... Takže to bylo první síto, někteří s tím prostě nesouhlasili. Někteří z různých důvodů prostě si nebyli jistí tím, co jsme naprosto respektovali a nikoho jsme nepřemlouvali, ale nebyli si úplně jistí tím, jestli tam tu kameru během toho procesu přijímacích zkoušek chtějí. Potom další věc byla, že... jako někde, my jsme tam rok předtím vlastně chodili se tak jako rozhlížet, něco málo jsme i zkušebně natáčeli, ale někde třeba jako i když je pedagog jako sám o sobě prostě extrémně zajímavý, tak to z nějakého důvodu třeba nefunguje kinematograficky. Ten člověk třeba nepůsobí úplně tak přirozeně v té situaci jako někdo jiný. Jakože neumí vlastně odrušit tu kameru, že se začíná chovat jinak. Ano, může to tak třeba být a do určitý míry to tak v některých případech i bylo. Nebo tam jsme ani nemuseli být s kamerou, ale už stačí to, že prostě vidí, že tam filmař, filmařka sedí a pozorují a už se něco jako proměňuje. K té výtce. Ten film je případová studie, ten film není žádnou jako komplexní zprávou o prostě Akademii výtvarných umění, o české umělecké scéně nebo českém uměleckém školství. My jsme to tak nikdy neprezentovali. Je jasný, že lidi, co ten film uvidí, tak na základě toho si nějakou představu udělají, ale skutečně je to jakoby nějaká výseč a takhle to funguje ve 3 konkrétních ateliérech a my jsme se snažili, do jaký míry se to povedlo, do jaký míry se to nepovedlo, to ať každý posoudí sám, ale my jsme se snažili, aby ty ateliéry byly nějak jako zajímavě kontrastní, aby reprezentovaly prostě různý druhy přemýšlení o umění, různý druhy jakoby umělecký práce a to... Já si myslím, že reprezentujou a na té škole skutečně jsou a ano, vedle nich je tam i spousta jiných a to tak nějak už u filmu tohohle druhu bývá, no, že prostě a jsou tou výsečí. Rozumím. Arelo? No,
Ne, že vlastně nás, nebo nás jako i mrzlo, že vlastně se nemůžeme pokrýt všechny ty ateliéry, nebo ani ne vlastně všechny média, že třeba tam nejsou sochaři, který by byly strašně zajímaví. Ale i architekti, že jo? Určitě. Rozhodně, zase jiný vlastně přesně. Trošku chemický druh lidí v rámci té školy. Ale i restaurování a tak dále. Prostě těch médií bylo hodně. Nakonec jsme se ale rozhodli nevybírat podle médií, ale právě spíš podle toho přístupu s tím přijímačkám nebo vůbec jako k umění k tomu přístupu. Dobře, pojďme ještě zkusit rozkrýt trochu ten způsob toho natáčení. Tomáši, ty jsi zmínil, že už jste tam byli o rok předtím, trošku si to zkusit, zjistit, jak to vlastně funguje. To znamená, že jste měli určitou přípravu. Zároveň, Adélo, ty jsi zmínila, že bylo nutné vlastně točit ve více štábech. To znamená, nebyli jste to pouze vy dva, ale pravděpodobně jste oslovili ještě další tedy jednotky, které tam natáčely. Tak jakým způsobem jste koordinovali vůbec a dohodli se na nějaké taktice, aby to vlastně probíhalo potom to natáčení tak, aby se to dalo stříhat dohromady dobře, aby tam najednou někdo nepřišel s nějakým úplně autorsky mimoběžným přístupem. To znamená, jak se tohle to ladí dohromady? Vlastně my poměrně, nebo během toho roku vlastně jsme se s kameramanem, se Šimonem Dvořáčkem chodili do té školy dívat, chodili jsme na obhlídky a vlastně jsme vyvíjeli nějaký vizuální koncept, který by ten film měl mít a na základě toho jsme vlastně psali takový poměrně podrobný jako návody, jak by takový natáčení v těch ostatních ateliérech, kde nebudeme my s Tomášem, tak jak by ten režijní přístup měl vypadat. A potom jsme přizvali Petra Hátleho a Honzu Foukala, kteří byli, Honza Foukal byl v ateliéru Káči Olivový a Dariny Alster a Petr Hátle byl na Vrátnici a u Kluků z dílen a vlastně tam jako mapoval to dění mimo ateliér. Takže a taky jsme se s klukama samozřejmě potkávali a detailně jsme se o tom bavili, aby ty jednotlivý výstupy nebyly úplně odlišný, ale aby to komunikovalo kompaktně. Což se povedlo, spokojení s tím jste? Jo, a tak oni kluci prostě jsou jako jedineční v tom, že když mají nějaký svůj vlastní jako výrazný rukopis umělecký a jsou to prostě svébytní filmoví tvůrci, tak zároveň jako nemají to jako umělecký ego do té míry zbytnělý, že by prostě nebyli schopní ten koncept respektovat. Oni prostě by třeba různý věci sami možná bývali dělali jinak, ale chápali, že ta věc vzniká v rámci nějakého širšího celku a že tady prostě je třeba trochu upozadit jako svůj vlastní přístup a to já jsem jako velmi oceňoval. Zhostili se toho hrozně dobře. Ten materiál byl jako výborný, co nám vlastně dali. No, pojďme si ještě říct, co se do toho filmu nevešlo. Protože jsem si jistý, že toho materiálu bylo spousta. Samozřejmě je tam taková ta už úplně první konfrontace vlastně těch studentů s těmi pedagogy, kteří tedy vlastně se spolu setkávají na těch přijímačkách, ale zároveň už je tam rovnou vlastně střet s těmi pracovníky té školy, kteří tam chystají ty materiály, například zřejmě na tu sochařinu, že jo, a tak dál. Pak tam jsou ty výrazný paní na té Vrátnici a tak dál. To znamená, měli jste tam ještě víc rovin, který nakonec jste si řekli, že se do toho nevejdou? Materiálu ne, v rámci příprav, v rámci nějakého scénaristického přemýšlení určitě ano, tak nevím, je tam třeba kuchyně klubu AVU, nebo je tam jako řada ještě míst v rámci té budovy, kde by asi, jo, kde svýho času třeba vznikl pozoruhodný díl pořadu Zdeňka Polreicha, jo, ale je tam jako řada míst, kde ještě paralelně jako se odvíjí nějaký další celkem jako zajímavý svébytný dění. Je tam určitě ten klub, že jo, jako řekněme ta hospoda samotná, no. Ale no, ten film už takhle jako není úplně nejkratší a není nafukovací a my jsme se vlastně rozhodli některé věci, které by bývaly, byly jako potenciálně zajímavé, tak už třeba jako eliminovat předem, no. Ani neskoušet natáčet. Ale i třeba jsme si říkali, nebo byla tam úvaha, jestli chodit i ven ze školy, jako jak třeba s těma uchazečema nebo s těma pedagogama. Nakonec jsme se rozhodli opravdu zůstat v té budově.
a dívat se na to vlastně z pohledu těch pedagogů. No tam máte tam vycházku s Káčou Olivovou do Stromovky, to je samozřejmě kterou fantastickým způsobem jako objede tam ten pan s tím traktůrkem, který se ukáže jako vlastně v tu chvíli úplně jako nejbystřejší, zdá se, jako více vědět, téměř ze všech postav celého filmu. No, dobře, tak samozřejmě jistě jste se taky setkali s tím, že jste možná trošku některé postavy dehonestovali, když můžete říct, že se dehonestovali sami. Tak jak to vnímáte vlastně jako vůbec, nebo při tom střihu, co jste si říkali, přece jenom měli jste nějakou míru, nějaké vlastní etiky, kterou jste si říkali, že už není radno překračovat? Jaká byla? Jak jste si ji vymezili? No, protože ještě to doplním, ono totiž prezentovat v mnoha případech těch uchazečů to svý dílo je velmi vlastně řekněme intimní až niterná záležitost odhalení, které třeba ne úplně každý chce vlastně takhle vytroubit jako mimo teda řekněme prostor těch přijímaček. Tak i proto se na to ptám. Samozřejmě to je naprosto na místě ta otázka. Ono jenom zase to má možná dvě roviny. Ta první jako, když teda mluvíš o dehonestaci, což je jako věc, která se asi opakovaně objevuje nebo opakovaně zaznívá. Zároveň bez toho, aby se řeklo, jako jak konkrétně jako k něčemu takovému došlo, tak je to trochu akademická debata. Já můžu za sebe říct, že jako rozhodně nic takového nebylo naším cílem, to můžu říct za Adélu, za Hedviku Hanzalovou. Přijde mi v téhle souvislosti maličko zvláštní, že část jako kritický obce v tom má jasno, že prostě ty naše úmysly čte jaksi nějak přesněji než my sami, že nám prostě vidí do duše do té míry, že říkají, no tak to jsou ty darebáci, co chtěli ty umělce jenom zesměšnit, nebo ty jako nebohý mladý lidi, tak jestli to tak vypadá, dobrá, to je v pořádku, jenom jako mě přijde trošku zvláštní. Ne, to jako říkám zcela jako jednoznačně naopak, teda když už se ptal na to, co všechno v tom materiálu bylo a co zůstalo opomenuto, tak jako ten hrubý materiál byl plný jako scén, který byly jako pokud jde o potenciál někoho teda zesměšnit mnohem jako vděčnější než to, co v tom filmu už je. A byla tam řada jako scén i třeba velmi intimních ve smyslu, jsme si dávali dobrý pozor, aby ty lidi vždycky mluvili jenom o svém umění, aby jako se to týkalo vlastně tý jejich tvorby, tý jejich práce. Na těch pohovorech je celá řada velmi dlouhých sekvencí, kdy mluví o svém životě, o svém intimním životě, o velmi jako zvláštních věcech nebo zvláštních kontroverzních věcech, protože to současné umění často pracuje jako s kontroverzníma věcma. Něco z toho se tam trochu prokopírovalo. Ano, ale vždycky teda dost přísně v souvislosti s tou tvorbou, na to jsme fakt dávali pozor, zatímco v tom materiálu jsou třeba pasáže, kdy ty lidi se najednou rozpovídají skutečně o tom, co se jim konkrétně a jim přátelům v životě děje nebo co zažívají, tak to tam jako není. A jako druhá věc, to, že prostě to je jako všechno velmi křehký, to nějak jsme od začátku vnímali, opravdu jako jsme si byli vědomí toho, že prostě ty lidi vyslovují věci, které třeba jako někdo může nějak snadno, nejlépe v nějaký facebookový diskuzi jako odsoudit. To je bohužel trošku asi i součást jako nějakého jako současného nastavení světa, kdy prostě diváci dokumentárních filmů trošku jako inklinují k takovému jako soudu nad postavama, k takovému někdy až jako kádrování ve smyslu třeba děláš toto a toto, říkáš toto a toto, ergo nejsi dobrý člověk. Já si myslím, že tohle je strašně jako splošťující a já bych se jako těch lidí, co v tom filmu vidíme, fakt jako rád zastal v tom smyslu, že jako já, kdyby jako někdo sledoval mě a usuzoval by prostě jenom z dílčích věcí, které říkám, tak můžu být taky hned odsouzený, jako a taky můžu hned získat nálepku jako prostě nějakého pomatence nebo prostě nesoudného egomaniaka, nevím koho, ale jako
komplexní jako obraz člověka je něco úplně jiného, než to, že třeba jako v jedné dílčí situaci udělal něco, co možná je v nějakém ohledu třeba i trochu komický. To jako děláme tak nějak všichni, no, nevím. Určitě, já s tím jako naprosto souhlasím a vlastně mi to jenom vrací zpátky. Vlastně to, že to taky hodně vypovídá o těch divácích a že to nastavuje do určitý míry jako nějaký zrcadlo. Pro nás bylo taky důležitý... Pro nás bylo taky důležitý ten film samozřejmě ukázat těm vedoucím těch ateliérů, kteří ve filmu vystupují, a samozřejmě i těm uchazečům, kteří se ve filmu objeví. A vlastně třeba reakce Kači Olivový byla, jožiš, to je takový ňuňu, to mohlo být jako daleko, daleko jako horší, nebo to jsme si mysleli, že to bude úplně jiný obraz, to je takový, to je vlastně ani není moc zajímavý, jako jo. Takže to pro nás byla taky nějaká první zpětná vazba, kterou jsme měli od lidí, kteří jako přímo z toho prostředí pocházejí. Takže potom se samozřejmě jako rozjela nějaká kritická debata, ale já jsem za ní jako ve finále ráda, protože si myslím, že i uvnitř těch uměleckých kruhů to mohlo otevřít nějaký témata, kterým třeba ten film jako mohl nějak dopomoct. Rovnou na to zareaguju. Máš pocit, nebo oba samozřejmě, že to otevřelo nějaký témata, který vás překvapily, který jste nečekali v souvislosti s tím filmem, tak jak jste ho pustili do světa, tak jste o něm měli nějakou představu, že to trošku třeba něco způsobí, ale něco, co vás jako překvapilo. Mě vlastně překvapila taková jistá míra jako autocenzury nebo takového jako hájemství, jako kdyby ta komunita se chtěla vlastně strašně jako hájit a výtvarná a říct, jako, tak se vlastně distancovat od toho filmu. Já chápu ten distanc nebo takhle, ale to je právě to, na co říkal už Tomáš, že my jsme jako nedávali jako komplexní zprávu o té škole, to bychom jinak museli přistupovat a pracovat úplně jinak, jo. Takže... Ale asi se nedá obejít prostě, řekněme, nebo vyhnout nějaký poznámce, že z různých důvodů, jak jste je tady uvedli, že jste zkrátka z 18 ateliérů vybrali 3 a tím pádem vlastně jako skutečně vlastně předkládáte nějaký obraz o škole, který ve své podstatě může být ale úplně jiný díky tomu celku, který teda se nedalo jako z různých důvodů pojmout. To znamená, že jako už dopředu víte, že teda jako vlastně tady asi se tyhle ty námitky můžou objevit. Určitě. Zároveň teda taky jako je nutný říct, že jako kromě toho, že se člověk setkává s kritikou, tak se taky jako setkává i s pochopením a toho taky není zase tak úplně málo. I s pochvalou, že jo, třeba taky ne, tak ten film jako je docela oceněný. Pochvalu vem čert a teď jako v tuhle chvíli, ale pochopení v tom smyslu, že jako je taky celá jako řada lidí, která má nějaký nadhled a která prostě jako si nemyslí, že jako žánr dokumentárního filmu znamená a priori nějakou prostě takzvaně objektivní zprávu o stavu věcí a prostě přistupuje k tomu jako od začátku vlastně s nějakým jako druhem nastavení, který jako je nevede k úvahám, jako vypovídá to zcela věrně o instituci nebo nevypovídá a díky tomu se třeba možná soustředí zase na nějaký jiný vrstvy filmu, jako v nějakých třeba větších jemnostech a třeba se na ten film, já nevím, díky tomu je o něco líp napojujou, čímž jako já vůbec nechci žádný kritický hlasy tady potírat, to je naprosto v pořádku, že zaznívají. Dobře, v pořádku, pojďme dál. Vy jste s tím filmem byli taky za hranicema na celé řadě různých festivalů, s čím se setkáváte nejčastěji jako s reakcema, nebo případně, ty jsi byl teďka ve Spojených státech, v souvislosti s tím máš pro nás připravenou nějakou zajímavou historku. No, připravenou historku, to Adéla mě tady zaukolovala. Ty ponoukla, jsme se neviděli od té doby, že jo. Ne, já jsem byl teda s filmem na festivalu v Missouri, ve městě Columbia, což je někde na půl cesty mezi Kansas City a St. Louis. Znamená, přesně, kdyby hodil šipku, jako, tak se přesně trefím. Což znamená jako takový opravdu poctivý středozápad. Jo? Taková ta prostě stará Amerika, jako plná trumpovských voličů. Starých otrokářů. Ano, tak by to taky někdo jako nazýval.
ale jako já jsem tam teda narážel teda na samý nesmírně přátelský, otevřený lidi. Je to zvláštní. Pravděpodobně, protože jsi běloch. Je to těžko říct, ale každopádně, co mě překvapilo, a na té projekci nebylo úplně málo lidí, jo, jako bylo tam třeba, říkali něco přes 1000 lidí, tak to jsem jako říkal, to už možná je nějaký jako trochu vypovídající vzorek, tak tam přesto, že teda o současné Americe, o současných Spojených státech se často mluví v souvislosti s nějakou hyperkorektností, tak jako do Missouri to úplně tak nějak nedoputovalo a mě vlastně překvapilo, že v té diskuzi jako se vlastně neřešilo, jako který vedoucí ateliéru je toxický, který vedoucí ateliéru jako uplatňuje prostě mistrovský přístup a který naopak je nehierarchický přístup. Ty lidi, jako mně přišlo, že mají takový nějaký naprosto živej, empatický zájem o celý ten organismus té školy a nemají tak jako silnou potřebu to hned nějak klasifikovat a nálepkovat. Prostě se tomu vystavěj, vzbuzuje to v nich nějakou fascinaci. Ano, jsou tam pasáže, kterým se smějou, ale neznamená to, že se vysmívají. A nějak jako jsem tam cítil takovou prostě celkem, ono to bude znít jako legračně, jo, ale takovou prostě radost z té kinematografie, že se dostáváte do nějakého živého světa, který neznáte, víte, že se v něm nikdy úplně nezorientujete, že jako nikdy nepochopíte úplně dokonale, jak taková umělecká škola funguje, ale probouzí to ve vás údiv a radost. No. A když jsem takhle vyšel potom po projekci ven a tam všichni jezdí autem, že jo, i v tomhle je to ta trumpovská Amerika, tak jsem tam nějak přecházel přes přechod a najednou na mě troubí nějaký truck, jako, a já jsem se úplně jako lekl, tak jsem se otočil, tam prostě někdo zve, hey man, jako, a já jsem říkal, tak co, tak vytáhne na mě zbraně, nebo co tady jako se děje, a on jenom jako takhle vystrčil hlavu z toho traku a řeval, oh, I'm just off from the movie, so funny man, so funny. A zase prostě šlápl na plyn a jel dál a takhle jsem šel asi dalších 20 metrů a zase z dalšího auta, jak ty lidi postupně odjížděli z toho kina, tak na mě zase řval někdo další tímhle způsobem. Což je skvělý, takže ohlas teda a srozumitelnost je mezinárodní se ukazuje. Asi. Já ještě vlastně jenom taková zkušenost, protože jsme byli na podzim. Děkuju za hezkou zahraniční historku. Taky. Vlastně v Amsterdamu jsme byli na ITFest s tím filmem a tam už ty reakce byly jako trošku jiný. Jako bylo vidět, že ty lidi jsou taky hodně, přesně to Tomáš hrozně hezky řekl, že si dokážou užít vlastně ten svět, který úplně tak neznají a otvírá se jim tím filmem. Ale už tam šli vlastně s nějakou svojí zkušeností a spíš jako se ptali na to, tyjo, tady to jako je možný, jako to, jak ty vedoucí těch ateliérů mluví s těma uchazečema, jako není, to je přístup, který tady by jsme neakceptovali, jako vlastně v čem to žijete. Takže to bylo taky, to byla zase úplně jako odlišný způsob, odlišná reakce. Rozumím. A zajímá mě, když už to říkáš, jestli jsi měla i pocit, jestli se to spojilo, koho myslej z těch pedagogů, protože ten přístup byl různý a vlastně já sám za sebe si nejsem jistý, který vlastně ten přístup by mi vadil víc, jestli přístup jako hyperotevřený káči olivový, nebo naopak v těch jiných ateliérech vlastně si sám nejsem jistý, co by mi trošku možná jako více vadilo, tak jaký byl ten, řekněme, ta třecí plocha tady pro ty diváky v Nizozemí. To je právě to, že to se nedá říct takhle obecně, protože přesně s každým komunikuje někdo jiný, nějaký jiný přístup úplně jinak, takže to takhle nemůžu říct. OK. No, ještě by mě zajímala jedna věc a sice vy jste na tom konci toho filmu se nedozví divák, kdo se dostal a kdo se nedostal, tak by mě zajímalo jenom, jestli někdo z těch adeptů, kteří tam byli, jestli někdo z nich se dostal. Zhruba tak polovina uchazečů se dostala. Jsme to počítali nějak, protože už se nás na to ptali hodně lidi, takže to zhruba polovina. Ale nebylo to úplně jako záměrem, vlastně tak přirozeně vyplynulo. Jo, chápu, ale že to je často kladený dotaz. To, co jsme věděli, že jsme se ve střižně nechtěli soustředit jenom na lidi, kteří by byli přijatý nebo nebyli, to jsme věděli, že...
Rozumím. A potom mě ještě zajímá, jestli vy sami máte z přijímaček, pravděpodobně teda na FAMU, nepředpokládám, že jste absolvovali ještě jinou uměleckou školu, i když je to možný, jestli jste vy měli nějaký zážitek, který by se dalo říct, že byl možná trochu traumatický pro vás? No, mně to přijde zajímavý právě v souvislosti potom s Tomášovým zážitkem z úplně jiné školy, ale já jsem vlastně dělala přijímačky dvakrát na dokument na FAMU a vždycky to bylo jako trochu na hraně, přede mnou tam vycházeli uchazeči, který brečeli, křičeli, odcházeli, pedagogové prostě bouchali dveřma, říkala sakra jako... Co se to tam děje? Do čeho to jdu? Ale protože to byly často tak extrémní reakce, který jsem dřív prostě ještě na jako nějaký teda řekněme akademický půdě vůbec jako nezažívala, tak to ve mně jako vzbuzovalo takovej zájem a naopak mi to dalo takovej nadhled a uklidnilo mě, to říká, tak jo, tak to jsem teda opravdu zvědavá, co se tady děje. Takže a potom ta realita teda těch pohovorů byla v něčem jako podobná, jako vidíme třeba u Petra Duba s Markem Medunou, takový jako hodně konfrontační způsob prostě pohovoru a opravdu jako se snažili mě a určitě i jiný jako vyhodit z komfortní zóny, jako tím, to že člověk podařilo. Tam přijde, no samozřejmě, no tak když přijdeš někam nervózní na přijímačky a první, co po tobě chce pedagog, aby si řekl vtipnou historku, ne, nebo vtipně popsal cestu do školy na přijímačky, tak člověk je trošku rozhozený. A těch otázek... Dovedu si představit, že člověk jako ze sebe něco vysouká, ta reakce, to bylo jako vtipný? No tak já jsem tam takovouhle trapně vtipnou historku říkala ty dva roky po sobě. Stejnou? No tak to je taky skvělý. Ale to je zase docela dobrý koncept, jak vyhodit z konceptu teda. To je pravda, to se stalo. Ty pedagogy. Tady byla naznačena nějaká situace, kterou jsi zažil ty? No, já jsem totiž vlastně žádnou uměleckou školu nikdy nestudoval a když tady už teda byla řeč jako o traumatech, což je teď jako věc, která se hodně řeší a hodně náletí traumata. Traumata letí, jsou trendy teď. A ne, teď jakoby to jako nechci nějak úplně znevažovat, ale když už teda o tom byla řeč, tak já třeba jako jsem studoval na fakultě sociálních věd a zažil jsem ještě taky právnickou fakultu, což prostě ve své době, vůbec nevím, jaká je tam situace teď, ale v takových těch jako nultých letech. To byla ještě jako taková prostě oáza toxicity, když bych měl použít ten současný slovník. Tam se děly skutečně věci, které jako silně zahranou byly a proti tomu jako lec, který současný traumata působí jako traumátka. Jo? A teď tím jako nechci nutně znevažovat. Současný traumata. A jako nevím, tam si prostě pamatuju opravdu, že jako... momenty, tam teda přijímací zkoušky probíhaly písemně, ale ty samotné zkoušky v průběhu toho studia, jo, tak to byly takové absurdity. Tam třeba stačilo říct, když se teda, jako tam se hrozně lpělo na té liteře zákona, člověk musel vědět, že podle kterého paragrafu se co a co řeší, z mého pohledu dost nesmyslně, tak nějaký jako profesor trestního práva se ptal jako jedný prostě kolegyně mojí, jako no, tak paní kolegyně, podle čeho byste postupovala? Ona se jako zamyslela, říká, no, já mám pocit, že, a on jako by jí přerušil, jakmile řekla, já mám pocit, že, tak on úplně vyprsk smích a říkal, jo, pocit, jo, vy máte pocit, tak s pocitama běžte na damu, jako tady jste na právnické fakultě, jako, a tímhle způsobem, jako tam probíhaly prostě zkoušky zcela běžně a jako, no, opravdu myslím, že lec, který současný traumata jsou trochu traumátka, jo, čímž to nechci nějak jako relativizovat. Ale právě to možná jako zase dokazuje to, že se o těch věcech jako daleko víc mluví, což je fajn a já třeba vím, že teďko na katedře dokumentu, kde shodou okolností teďko si začal učit, takže během přijímaček se dává třeba zpětná vazba těm uchazečům a vlastně se baví vůbec o tom, jak by přijímačky a jak by vlastně měly i ty pohovory probíhat, tak to mi přijde zase fajn.
To je skvělé. Já bych tedy naše povídání, pokud dovolíte, ukončil, protože jste v situaci, kdy buď to máte pocit, že byste se na ten film rádi podívali, proto tedy v tuto chvíli nechoďte na Damu, ale podívejte se na DaFilm a tam se tedy podívejte na film Zkouška umění, který tam je a nějakou dobu tam samozřejmě ještě bude k dispozici. Pokud už jste ten film viděli, tak nám snad vám snad tato naše debata vzájemná osvětlila aspoň nějaké záležitosti. Bohužel jste nemohli položit dotazy vlastní, tak proto využívejte různých festivalů a příležitostí, kde samozřejmě Adéla i Tomáš bývají velmi často po projekcích filmů k dispozici. Tak tolik asi všechno. Díky moc. Gratuluju tedy ke všem cenám. A přeju tedy hodně štěstí s dobrým výběrem dalších námětů, protože to je samozřejmě asi pro vaši práci jedna z nejpodstatnějších věcí. Takže díky moc za hodně štěstí. Díky. Díky.